Ahoj, v dnešním dobrém čtení tady mám pro vás oficiální pokračování příběhu chytrého sluhy, který nikdy neodolá podcukrovaným koblihám. Už víte, o kom je řeč? Ano, je to tak. Saturnin je zpět v knize s názvem Saturnin zasahuje. A tentokrát ho zažijeme i na lyžích. Samozřejmě s ním budou i ostatní, na které se určitě pamatujete, ať už jste je měli rádi, anebo vám silně lezli na nervy. Jako třeba příšerná teta Kateřina, její protivný syn Milouš, sarkastický doktor Vlach, kterému nic není svaté, a hodný dědeček, který má vždycky po ruce nějakou tu povedenou historku k pobavení. Všichni se spolu vypraví lyžovat do poetických Orlických hor plných sněhu. Tipnete si, kdo tímto novým dobrodružstvím prosviští jako čert, kdo ho sjede mnohem opatrnějšími obloučky a komu se podaří i nějaký ten kotrmelec? Ale to nebude všechno. Vypadá to totiž tak, že někomu zazvoní i svatební zvony. Tak objednejte si knihu Saturnin zasahuje, ať o to nepřijdete. Jo, vy nevíte kde? No kde? Tady přece. www.knihcentrum.cz, kde jinde.